Ahojte všichni, vítám vás zpátky na svém YouTube kanále u nového videa, ve kterém si probereme moje oblíbené produkty Narty. Tohle video mělo být už za rok 2021, ale nějak jsem to nestihla vypustit už ven, tohleto video. A když jsem ho potom chtěla jako znovu nějak zrevidovat a že ho teda vydám už po tom novém roce, tak se mi to nelíbilo, už tam byly nějaký produkty třeba, které nejsou třeba na trhu, nebo nevím, nebylo to ono, tak jsem si říkala, že to video natočím znovu, protože jste mi dávali vědět do komentářů, že by vás to samozřejmě zajímalo, což mě velmi těší. Já jsem si tady nachystala takovou jako řádku produktů, začnu od nějakých těch lesků, balzámků, nebo spíš balzámků, pak tam mám lesky, pečující třeba nějaký lesky, Narty, a mám tam samozřejmě rtěnky, matné rtěnky a tak. Když se tak dívám, tak matných rtěnek tam moc není, no, takže aspoň prostě uvidíte, co mám ráda, co ráda nosím a co bych vám doporučila. Začnu od těch pečujících produktů, který fakt slouží pro výživu rtů, ochranu rtů. A mám tady dva kousky z Essence. Jsou to kousky, které doufám, že ještě jdou koupit, nejsem si úplně jistá. Na e-shopu možná jo. A jsou to novinky už právě z roku 2021, ale který já moc ráda používám. Ještě tam mám nějaký zbytky tady toho. Jsou to dva produkty. Jeden je, tento modrý je butter, takže takové máslo, takový hutný balzám se 100%, z 10% kokosového oleje. Takový prostě výživný balzám na rty a má ty rty fakt jako regenerovat. A tohle je spíš takové sérum, Lip Care Booster Lip Serum s 10% broskovým olejem. Tohle vypadá pěkně i jako lesk, takže když si to dáte takhle jenom přes den, má to takovou lehulinkou, jemnou barvičku a jsou tyhle produkty velmi příjemný, moc ráda je používám, ale tím, že jich mám hodně, tak je vlastně nestíhám spotřebovat. Jediný tenhle produkt, tady to máslo, řekněme, na rty, tak to já mám na nočním stolku, takže tam už je úplný zbyteček. A používám ho právě na noc, pokud zapomenu jeden z dalších produktů, který vám za chviličku ukážu. A tady tohle teda je normálně takhle takové sérum s aplikátorkem, se štětečkem, krásně to voní i po těch broskvích. Takže to jsou takový dva produkty z té pečující péče, z těch produktů pro péči orty a jsou to teda Essence. Pokračuju drogerkou a mám tady to novější Catrice Clean ID, nebo z řady Clean ID Serum Protecting Lip Serum. Je to vegan, bez minerálních olejů, mikroplastů, gluten free, nebo jak to tady píšou. A má to teda být ochranný a takový relaxační balzám, já ho používám i přes den, právě když potřebuju tak nějak rychle zhydratovat rty. Je to sérum takové s takovým klasickým aplikátorem, tak jak když máte nějaký lesk na rty. Vidíte, že to mám i špinavý od nějakých rtěnek třeba, protože tím třeba přeběhnu i nějakou rtěnku, když pocituju, že mám ty rty vysušený. A nádherně to sérum voní, je velmi příjemný, takový pečující, ale je to sérum. Třeba mě přes den dobrý, ale když mám ty rty hodně vysušený, tak já potřebuji něco fakt hutného, něco hodně výživného a něco, co mi zachránilo rty nebo povýšilo tu péči na next level, je právě tato vyhlášená maska Laneige na rty. Lip Sleeping Mask. Mají to v několika možných vůních, barvách a toto je teda fakt luxusní záležitost. Vím, že to stojí nějakých 690 korun, pokud se nemýlím. Je tam takový hutný vevnitř másílko, je k tomu úžasný aplikátor, nebo můžete samozřejmě do toho rejpnout i nechtem, záleží potom na vás. Je to 20 gramů, takže vám to vydrží na fakt hodně, hodně dlouho. Já to používám každý den na večer, prostě udělám si večerní rutinu a toto nesmím zapomenout, pokud zapomenu, tak tam mám ten Essence právě, který jsem vám před chvíličku ukazovala. Ale tohle prostě vám posune tu péči o rty úplně na jinou úroveň. Fakt do rána máte rty jak nové, pokud jsou ty rty vysušené třeba z nějakých rtěnek matných. Což já třeba úplně nemusím právě proto ty matné rtěnky, protože mě to hodně vysušuje rty, dělá mi to zlé. Teď mám jednu z takových těch matných na sobě zrovna, ale ona není úplně matná, k té taky dojdeme. Takže toto vám fakt všema 10 doporučuji, pokud řešíte suché rty, nebo máte sklon k tomu, že máte suchost těch rtů, popraskané rty,
vysušují vás matné rtěnky třeba a chcete přes tu noc jako dodat takovou tu šťávu, třešinku a do rána ty rty máte jako nový. Tohle je prostě bomba a takový za mě must have produkt na péči o rty. No a úplně poslední z takové té pečující kosmetiky nebo z pečujících produktů na rty mám tady ten BB korektor od Note. Toto je produkt, který už teda má jemné zabarvení. Tohle to je tuším ten nejsvětlejší odstín, taková světlulinko růžová. Já vám to dám takhle na ruku, abyste viděli ten odstín. A toto taky je velmi příjemný. Má to super ten aplikátor, že vlastně je tam ta houbička. Takže vymáčknete potřebné množství do té houbičky, aplikujete, nemusíte přesně do toho hrabat prstem, což já právě nemám ráda, ty balzámy na rty, do kterých se sahá prstem, když je to někde přes den, že jo, šaháme bůh ví kde a pak do toho máme si sahat a u tady té masky je ten aplikátor, ale zase jsme doma večer a tam už ty ruce mám čistý, že jo. Takže tohle vypadá velmi pěkně, udělá to takový našťavněný rty, pěkný, přitom jako s jemnou barvou, není to úplně průhledný a mělo by to teda pečovat, je to paraben free, takže bez parabenů. Krabičku jsem vyhodila, takže už vám k tomu nic víc neřeknu. Takže toto jsou takové jako vyplňující, výživné lesko korektory, tady jako BB krémy na rty a fakt jsou velmi příjemný a dala jsem to dokonce i jako dárkem dvou kamarádkám a byli z toho úplně nadšený. Takže tohle moc doporučuju, všechny odkazy na ty produkty vám zase dám potom pod video. Mám tady další 4 produkty, ty už spadají do lesků anebo takových těch jako pečujících lesků. Jednu z nejstarších věcí, který tady mám v té sbírce, je tady ta Pupa. Pupa Jelly Glow Lip Balm, který je naprosto boží. Naprosto boží je i tato barva teda, která je v odstínu 002, pokud se dívám dobře. Oni tam ty odstíny mají tak zvláštně. Tohleto je nádherná růžová. Řekli byste, že to je vlastně jako rtěnka, takže úplně klasická, taková krásný, takový zabarvený balzám na rty, ale je to prostě forma balzámu. Krásně voní, tak jako ovocně. Nevysušuje rty, právě naopak o ně pečuje, přitom vám dodá luxusní výraznou barvu a paradoxně dobře i drží na těch rtech. Fakt jako já, když si to dám, tak ta růžová tam vydrží opravdu dlouho, že to má fakt dobrou pigmentaci, i když je to balzám na rty. Takže tohle mi přijde boží, mají krásné odstíny, mrkněte na to, Pupa Milano, ale dávám to pod video. A tento balzám je fakt skvělej. Pak už tady mám lesky. Lesky, čím začnu? V rámci testování produktů jsem dostala od Mary Kay les na rty. Zařazuju ho sem, protože mě mile překvapil, jinak já z Mary Kay nemám asi nic, ještě tam mám vlastně bronzer. Jo, ten je taky v pohodě. Celkově Mary Kay je vyhlášená tou svojí dekorativkou. Tenhle lesk na rty má super aplikátor, on má takovou fakt přímo vytvořenou mističku, dejme tomu, na tom aplikátoru, která krásně sedne na rty, takže to jsem objevila poprvé. To lesk, takže standardně jako vydrží na rtech jako lesk, je příjemnej, nelepí na těch rtech, toto je totiž krásná barva, to je přesně můj odstín, takže proto jsem ho i sem zařadila. Jediný, co mi tam úplně nesedí, tak je ta vůně, tak zvláštně to prostě nesmrdí, ale nevím, je tam něco zvláštního, něco mi tam prostě nesedí v té vůni, takže to je asi jediný mínus toho lesku, jinak je taky komfortní, neslepuje rty, jakože by to nějak lepilo a ty lesky jsou fajn. Ale jsou za mě i lepší lesky. Třeba já mám ráda tady tu novinku Fake Lips od Catrice Better Than Fake Lips Volume Gloss, takže toto jsou klasické lesky na rty. Oni vypadají velmi pěkně, mají taky víc odstínu, ještě mám jeden takový narůžovilej a mají klasický aplikátor, takový ten jejich, že jo, úplně normálka klasika. Tohle je taková průhledná verze se třpítkama, i ten růžovej, oba dva jsou nádherný. Jediný, co jsem si poslední dobou všimla, že malinko po nějaké době, jak na těch rtech pracujou, že začnou tak zvláštně lepit, nebo jak bych to přirovnala, ale jinak jako vypadají moc pěkně na těch rtech, takže to se mi taky líbilo. A úplně asi jako nejlepší z těch lesků tady mám tento nový Catrice Caviar Couch, Couch, Gouche, vůbec nevím, jak se to čte.
Je to krásná barva, jemná, velmi jemňoučká, není to tak oranžový vůbec. Já vám to ukážu takhle na ruce zase, abyste viděli. Jo, takže taková oranžovka, korálovka. Ale vůbec to není nic na rtech jako oranžovýho. Udělá to úplně jemňoučký nádech. Je to velmi komfortní, výživný. Je to právě pečující, přímo tady mají glossy lip balm, jo. Takže je to fakt takovej ten pečující efekt na těch rtech. Nic tam nelepí, pečuje o ty rty, zároveň to dodá jemnou barvu. Takže takový typy produktů mám právě ráda a je to podobně jak ten Fake Lips, ale tohle mi přijde ještě malinko lepší. K tomu, že jako vždycky na něco zase zapomenu, že pak někde vyhrabu nějakou rtěnku les, který jsem do toho nezařadila, ale tak nevadí. Co tady má být, co tady je? Pak tady mám dva produkty od Beriem. Pořád jsme v lescích, jo? Já mám hodně právě ráda lesky, takže u mě tady vidíte teď hodně lesku. Je to tato dvojka. Tohle je taková úplně s jemným nádechem nutky, udělá to trošičku nádech na rtech a tohle je teda přírodní verze. Rozdíl v tom je, že tady ten That's Swell Lip Plumper, toto je plumper, ale velmi jemný, žádný velký hoření, pálení úst, jenom fakt lehunko ty rty, cítíte takový ten mentolový nádech, ale je to velmi, velmi jemný a já fakt jsem na to citlivka. A takže takovej dobrý plumper, průhledný lesk, topper, že jo, pokud chcete na nějaký třeba rtěnky si hodit lesk, vidím, že tady se mi udělala vzduchová bublina, jsem to asi měla, já to totiž nosím v baťušku, zrovna tady ten, takže na takový přetření, rychlý, když chcete i třeba nějaký zvětšovač, trošku si nabudit rty, a tady ten druhý Oil Infused Lip Gloss, tohle je pečující lesk na rty právě s olejí, takže zase něco podobného jak ten Catrice. Velmi příjemný lesk na rty s jemnou takovou přírodní hnědou barvou, ale úplně s nádechem, já vám to zase ukážu, abyste to viděli na ruce. Úplně jako nemusíte se bát nějaké velké pigmentace, je to úplně ten krajní, ale to asi všichni poznáte. Takže taky jo, velmi příjemná věc, pečující lesk na rty. Ještě tady mám dva lesky a tentokrát je to zástupce Bell Cosmetics, kterou máte taky rádi. A je to tady ten jejich Secret Tail Lip Lacquer. Takže dokonce tady píšu Long Lasting Deep Color. A mám teda v odstínu 01 a 03. Obě tyhle barvičky jsou fakt pěkný, vypadají, já vám zase ukážu na ruce. Tohle jsou takový lesky na rty, ale s vyšší pigmentací. Trošičku u nich jediný, co je blbý, tak můžou se zdát, že trošku flekatí. Já vám hned ukážu ty odstínky, to udělám si tady svoče. Ale třeba tato, jako to... Jsou to hodně pigmentované lesky na rty. Tady vidíte ty barvičky, úplně nádherný, jako tato červená, korálová, toto je luxus, i třeba na léto teď. Tohle je velmi jemná, zase taková, jo, jemnější, taky nádherná. Takže tady toto mě oslovilo těma odstínama, ty jsou moc pěkný, zářivý, příjemný, nelepí na rtech, celkem i vydrží, není to nic jako extra, ale jako dejme tomu, ale mají fakt jako, na to, že to jsou lesky, tak mají fakt pěknou pigmentaci. Je to jedna z možností, zaujaly mě prostě tyhle lesky. Jsou takový jako pěkný a mají pěkný odstíny a mají krásnou pigmentaci. Takže to je jeden takový tip z Bell Cosmetics. Pomalu ale jistě přecházíme na rtěnky. Jednu rtěnku, kterou jsem vám tady i doporučovala, je zase teďka z těch novějších. Myslím si, že ještě se dají koupit, ale určitě má někde na e-shopu. Myslím, že na DM e-shopu jsem to objevila. A je to tady ta Essence zelená Electric Glow. A je to rtěnka, která se přizpůsobí vaší barvě rtů. A má úplně nádherný, a má úplně takhle nádherný ten vnitřek. V sobě takový ty třpitečky, nebo kousíčky, to nejsou ani třpitečky. Takže dělá i jemné rozjasnění na těch rtech, když zrovna tam dojde k tomu, že se uvolní ta třpítka z toho. Ale dělá pěkné zabarvení na těch rtech. Já to tady zkusím jako natřít, ale tím, že to reaguje vlastně na teplotu těla, že jo, na ty rty, tak nevím, jestli úplně z toho něco budete tam mít. Je to tady velmi taková světlou línka, že jo, růžovka, ale na rtech udělá pěknou zářivou růžovou a vím, že mi někdo z vás psal, jo, Barča, zdravím Barču, jestli se bude dívat,
že si koupila na doporučení přesně tady ten tu rtěnku a že jí to taky jde do růžova. Tak asi to půjde všem do růžova. Co tady ještě mám, je klasický esence rtěnky. Těch novějších jsou to tady ty Cool Collagen, to jsem si dokupovala tady tu barvičku My Dream. Je to taková světlunko, taky nudka, růžovka. Cítíte tam trošičku mentol, protože je to ten cool, jako má to takový ten cool efekt, chladivý. A měla by teda plumpovat rty, což mi úplně nepřijde, ale že tomu dodá, je to takový prostě balzámek tady. Tady ty nejsou úplně moc pigmentovaný, ty Cool Collagen, ale právě někdo to zase má rád. Takže pokud chcete jenom tak jako jemně zabarvit rty, tak tady ty Cool Collagen rtěnky se vám budou líbit. Nejde samozřejmě, abych tady nezmínila Catrice, tady ty Plumping Gel Lipstick gelový, prostě tady ty rtěnky na rty. Už jste to u mě viděli, já tady zrovna mám tyto dva odstíny. Je to 70, 0,70 a 120, krásná, růžová a červená, takže zase vám udělám swatche, jak vidíte. Jsou to gelové opravdu hydratační rtěnky, který působí v podstatě takovým tím plnějším efektem rtu, protože to není matný. Všechno, co se nám leskne, nám opticky se zvětšuje, že jo. A teďka vám to tady ukážu. Tady můžete vidět ty rtěnečky, tady ty dvě. Takže tohle 0,70 růžová a červená je 120. Působí krásně hydratačně, nevysušují rty, což někdo z vás taky může ocenit, jako já třeba, ale samozřejmě tím pádem nečekejte žádnou extra výdrž na těch rtech. Je to prostě taková ta denní rtěnka, kterou rychle přetřeme, když potřebujeme kabelce, že jo. Ale opravdu jsou moc fajn a já mám moc ráda a ráda po nich sahám, proto jsem je tady zařadila. Když jsme u Catrice a Essence, ještě mám od Catrice ráda tady ty dlouhý Matte Lover Lipstick Pen. Doufám, že se ještě dělají. A tohle je i moc pěkná barva Marilyn Monroe 030. Já prostě jak mám zašantročený ty rtěnky různě, já mám všude tisíce nějakých lesků rtěnek, nosím to po různě jako po nějakých kabelkách a pak jako nevím, kde co mám, se přiznám, takže jsem ostuda. Tak, takže tady je barvička tady této, je to taková cihlová barva, takže někomu z vás, komu se hodí tyto cihlové barvičky, teplé barvičky. Ale přitom je tam trošičku, mi přijde růžový podton, úplně lehunce. A je to matná rtěnka, nebo tady je dokonce semi-matná, takže není úplně matná jako vysušující. Je komfortní na těch rtech, líbí se mi ten aplikátor, že se dobře aplikuje, protože to má uzoučky, je to prostě taková jako takové péro, dejme tomu. A fakt jako jsou fajn, ty rtěnky mi přijdou. Dobře i drží, samozřejmě to není nic jako jak tekutá matná rtěnka, která je beton, třeba jak jsou od Maybelline, ty Super Stay Ink a tak podobně. Ale jako na to, že to je klasická rtěnka, tak si myslím, že taky může stát za to. A pak je tam ještě Essence, ty jejich nový fosforový růžový obaly těch rtěnek. Tam jsou i nádherný odstíny, já mám ten Movement, dám vám tady někde obrázek, protože jsem tu rtěnku prostě za boha nenašla. Je to nádherná, taková studená, růžovo-fialová a to je prostě úplně nádherný odstín a já ji nemůžu najít, což mě teda pěkně štve, protože mi to úplně sedlo, ale je velmi podobná tady té. Jo, velmi podobná. A jsou to taky, jsou to matné rtěnky, ale přitom hydratační, za pár kaček a myslím si, že to taky stojí za objevení. Co úplně jsem milovala, už tam, to už mám fakt jako dlouho, takže už to dám i jako asi do spotřebovaných produktů, je tady ta Nude Obsession Lipstick. Jsme zase u Pupy. Toto je luxusní, nádherná, taková leskortěnka. Není to matný, je to naopak lesklý. A vydrží to na těch rtech, takže postupně se to tak jak kdyby ojídá. A přitom to není matná tekutá rtěnka. Nevysušuje rty, mají to v nějakých, myslím, 5 odstínech. Já mám odstín, hned vám to řeknu, 005, tady to není víc popsané. A je to pro milovnice nude looku. Dívejte se, tahle s takovým růžovým podtónem, mají tam jako asi 6 odstínů. Ale tohle je jedna z mých prvních rtěnek, když jsem začala natáčet make-up tutoriály a miluju ji dodnes. Pořád dodnes ráda na ní pro ní sahám, protože má krásnou barvu, takovou přirozenou, hodí se ke všemu snad asi líčení, nevysušuje rty, přitom perfektně drží na těch rtech, takže Pupa si myslím, že jako mimo jiné i tady ty
produkty Narty umí velmi dobře. Blížíme se do finále, mám tady novinku, kterou mám dneska na Artech, kterou jste už viděli i v make-up tutoriálu, a je to tady ta Vinyl Superstay Vinyl Ink od Maybelline. Krásná barva, hodně přemýšlím nad tím, že si koupím i tu červenou, ale ono to sice není matná na pohled rtěnka, protože je to ten vinyl, takový ten efekt, jo, já si pod tím představu takový ty jako... Co by vás evokuje ten název vinyl? To by mě docela zajímalo. Ve mně to evokuje úplně takový ty až vlhký, takový ty šťavnatý rty, nevím proč. Přitom takový efekt to vyloženě nemá, ale tak to ve mně evokuje. Tohle je odstín 20 Koi, kdyby ještě někoho zajímalo. K tomuto, jako co je blbý, tak to cítíte na rtech. A to jsem si dala velmi tenkou vrstvu. Nevysušuje to rty. To každopádně, měla jsem ji včera, měla jsem ji na zmrzku, jsme šli, držela, fakt jako dobře drží, vlastně ví se v tom středu, ty kontury mi pořád jako držely, takže to musím říct, že super, nevysušovalo mi to nějak extra rty, úplně jako lehce možná, ale jak to mám jako fakt velký sklon. Má krásný barvy, takže i ty jejich klasický Superstay jsou fajn, jo, z té drogerky. Ale říkala jsem si, že to i ten odstín je krásný. Malinko možná budete mít pocit takových těch jako slepených rtů, ale vůbec se neobtiskuje. Jo, když si takhle dám jako ruku pusu, tak fakt jako to dobře drží. A není to úplně takový to matný a takový ten beton. No úplně poslední jsem si nechala třešinku na dortu. Pat McGrath, jestli to čtu dobře. Je to takový náročný na vyslovení. Má to nádherný obal mimo jiné. Ale ta barva, dívejte se, jo. Ta pigmentace, jako z toho si člověk sedne na zadek, dívejte se, jak je to pigmentovaný, na to, že to je klasická rtěnka, luxusní věc, krásně drží, toto je i nádherná barva, je to odstín Obsessed 211, kdyby někoho zajímalo. Budu muset vytáhnout častěji, teď na léto se bude nádherně hodit. A je to taková studená červená, no a mě teda i sluší studený odstíny. Ale já můžu vlastně i teplý, jako já nosím většinou, teď zrovna mám takový jako duhovky, ale nosím většinou zlatý naušnice. Jsem takový hybrid. Aspoň to můžu testovat, že jo. No, takže to je jenom takový tip z high-end produktů, tady ty Pat McGrath, celkově jako samozřejmě jejich produkty jsou super, a tady tu rtěnku, kterou jsem mohla vyzkoušet, jako fakt ta pigmentace je boží, krásně to drží na rtech, nevysušuje, ty rtěnky jsou boží. No a jsme u konce. Doufám, že se vám video líbilo, že jste si tam našli nějaké tipy pro sebe. Vy mi dejte vědět, jestli něco z těchto produktů taky používáte, nebo mi dejte tipy na rtěnky, lesky, všechno, cokoliv máte rádi, normálně mi to napište, doporučte, já se moc ráda inspiruju a taky něco vyzkouším, protože těch produktů je tolik, a když bychom měla všechno kupovat a všechno testovat, tak za chvilku se tady nevlezu do domu, že jo, do bytu. A takhle, když mi něco doporučíte, půjdu na jisto, takže budu moc ráda za vaše tipy, takže za vaše komentáře, samozřejmě za lajky na video, pokud se vám líbilo, a nezapomeňte taky na odběr mého kanálu, pokud se vám líbí moje tvorba samozřejmě, protože to posouvá dál můj kanál a moje videa mezi nové sledující, to už všichni známe. Takže na to případně nezapomeňte, zabere vám to jenom chviličku a mě to moc pomůže v mém růstu dál a dál. A dneska už je to všechno. Mějte se krásně, děkuju vám, že jste se dívali až do konce videa, takže vám děkuju za váš čas, který jste si udělali pro to, abyste se mohli podívat na toto video, moc si toho vážím a uvidíme se příště u dalšího videa.